Na Václavském náměstí stalo se neštěstí. Moravu zachvátily obrovské záplavy. Na Václavském náměstí dnes padlo 3,5 tonové závaží i s jeřábem na hotel Jalta. Dále pak do metra, kde právě projížděla souprava metra plně obsazená a jeřáb si tady vyžádal 750 mrtvých. Jednu ze závaží rozbilo brzdu parního válce, který se rozjel a kličkoval po Václaváku, než přejel. Co to je zase? Rozprdil, camproval 45 osob, 4 kočky, 2 psy, 6 myší, 32 turistů a jednoho mimozemště. Martine. Vojítko. Pardon. USA zažilo demonstraci na vlastní kůži. UFO se zřítilo na Empire State Building a vyžádalo si pouze 950 mrtvých a 390 nezvěstných. Máme tu další zprávu. Čerstvo. Katastrofa v Tichém oceánu. Tanker havaroval a ropa vytekla do vzdálenosti až 35 kilometrů. Martine, už jdem. Promiňte, vážení přátelé, Moravu zachvátily obrovské záplavy, které si vyžádaly bohužel pouze zatím, ale naděje umírá poslední, 350 mrtvých. A škody za více než 3,5 milionu dolarů amerických, samozřejmě, že? No a přímo z centra katastrofy se nám hlásí Martin Brnka. Martine, slyšíme se? Martine, jsi tam? Asi ozvěna. No, Martine, co pro nás máš? No, Martine? Jo, slyšíme se. No, tak právě se nacházíme právě v obci Tromky nad Bečvou. Vypadá to tady fakt hodně katastrofálně. No, právě jsem dostal informaci, že se na nás asi valí voda, na shledanou. No to bych chtěl vydat, mě to spláchlo s troubkama. Všude tady je strašných chmárů, úplně to obtěžuje tady. Ale teď se půjdeme podívat, jak dopadl místní most na rohu Troubek. Takže no, za mnou vidíte most, na který se teď pokusím dostat a ten most se snaží zachránit televize Nova. Něco z Troubek nedělal. No, takže jsme před mostem skoro. A stařenko, jak pak vám je? Jak asi, blbě! A co děláte právě teď? Z tohohle svýho baráku, tohle mi z něj zbylo a snažím se to nějak využít. A nejsou tady hasiči nebo někdo, kdo by vám pomohl? Vy se na mě všichni víte co, vy! No tak vám přeju pěkný den. A kde přespíte dneska? Nevím, Nějaký sousedy tady máte, nebo ty to taky spláchlo? teda všechny spláchlo, do jednoho. A nějaký živí ještě tady jsou, kromě vás? Vypádou se z ní na márnici. To je tak rychle odveze. No to je jedno. Tam Tak, dopadli. tak vám přejeme hezký den, mějte se tady díky. pěkně v Troubkách. No a my jdeme dál teda na ten most se podívat. Baba jedna hnusná. Se snaží postavit barák kráva. To si o toho slibuje. To je prdel tohle. Aspoň jak se z něj čmoudí, to bude hezčí. Ono to odchází, to nabouchá. Tak to polej a jsem zvědavý. To je spíš teroristická. Bacha, šumu.
Ale a do hajzlu. Benzín není potřeba. Záběr, jak upadnul kus mostu s předsedou. Tak štáb televize Nova se omlouvá za sadistické povídky během natáčení.